Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Tasty Gur. A mám takhle při úterku pro vás další video. Hele, trošku to počasí se nám začalo kazit, protože jsou teďka ještě ve Valmezu, nebo respektive jedu z Valmezu. No, tam Deza, uvidíte, jo, za chvilku a tak. No a jako je fakt, jako vypadá to, že se nám bude pršet nebo něco. Ale to není tak důležitý. Hele, zkráceně, znělka a jdeme na to. Lidi, asi takhle. Jak jistě víte, tak jsem v pátek, tři dny zpátky, čtyři, pět, no to je jedno, jdem dál, streamoval a mimo jiné jsem tam řešil něco s pirátama, hele. A ono se to tak trošku jako nepovedlo, protože mě Indra upozornil, hele, oni ti piráti sice jako píšou, že to je volební program, ale to není volební program, protože to ještě nemají hotový, budou tam dodávat ještě nějaké věci. Jo? Načež, přiznám se, že mě to trošku vytriggerovalo, protože jsem tomu věnoval nějaký čas a jako jsem si to studoval a tak. A de facto jsem zjistil, že si studuju něco, co se tváří jako volební program, ale volební program to není, protože když něco není kompletní, tak to není prostě. Jo? Jako, Pepičku, jaký máš vysvědčení? No, já tady mám vysvědčení, ale v tom vysvědčení ještě nemám jako dva předměty, no, tak to jako není vysvědčení, jo, prostě rozumíme si, jo, chápeme se snad. No a jako přiznám si, že bych se k tomu, wow, tady Alpina už má tady značení na tom obchvatu, no, jedou teda. No a přiznám si, že bych se k tomu vůbec nevracel, ale už mě napřesal Samson a pak ještě jeden člověk a teďka ještě jeden člověk a že jako jsem teda jako byl jako na ty piráty hajzl, že jsem to prostě tak jako nějak jako, jo, že jsem to tak jako neměl udělat, jo, že prostě to, jo, že to ode mě není pěkný, jako, že ti piráti jsou takový jako čarokrásní a já jsou takové zlé, jako, jo. A jako a přiznám si, já jsem jako odepsal, hele, sorry ty vole, ale mě to fakt jako vytočilo, protože zrovna od pirátů, kteří se tváří, že všechno jinak a digitalizace a transparentnost a tak jako, tak mě nasralo, že si tam prostě buchli, toto je náš volební program a nemají to tam prostě celý. Hele, kdyby tam byla jedna věta, jako na, stále se pracuje na bodech ten a ten, jo, nebo něco, prostě cokoliv, tak neřeknu ani popel. Jo, ale prostě jako bohužel, jo, takhle to fakt jako, to fakt není hezký, jo. A teďka mě teda přišlo, už teda jako do mailu, že teda jako, že jsou pěkné hajzl, vzhledem k tomu, že volím tu ODSku a že vlastně jsem se tak jako snažil ty piráty jako vědomě poškodit, jo. Lidi, já vůbec nespochybnuju to, že jsou hajzl, když volím ODSku. Jako s tím víceméně nemám problém. Jo? OK. V pohodě. Ale jestli jako někdo si myslí, že to bylo jako můj naprosto ďábelský machiavelistický plán, že prostě tomu budu věnovat 2 hodiny svého času, abych potom náhodou zjistil, že to vlastně teda ještě není celý program, a že tím jsem jako chtěl poškodit piráty, OK, lichotí mi to, že jsem až jako takhle někým branej, jakože, jo, lichotí mi to, no ale to fakt jako není pravda, jo, bohužel, jako bohužel to není pravda. Jo, já jako, já pořád, OK, nemusel jsem se kvůli tomu rozčilovat, jo, přece jenom jedná se o piráty, což prostě, piráti jsou prostě piráti, tečka, jo. A jako mě jsou třeba ty piráti jako o něco sympatičtější než zelení, jo, jako a hele, jako pak si počkejte na to, až prostě se budeme vrtat v tom programu ODSky a klidně si můžete dělat čárky, kolik tam najdou jako hruzostrašných věcí, jako jo, a troufnu si, že to bude možná nejvíc ze všech politických stran, protože u té ODSky
mě to bude vadit nejvíc, takže se na to jako budu fokusovat nejvíc. Jo, protože na rovinu zase nějak jako podrobně se zabývat, nějak jako hodně se zabývat programem sociální demokracie nebudu, jo, protože když to člověk přečte, řekne si lopaty jako a zdár jako a jde dál jako. Jo, když to přece jenom tím, že to hodím pravděpodobně, pokud se něco nestane, to hodím té ODSce, tak jako na její program se zaměřím jako srdce kramenský víc než na ty ostatní. Jo, asi takhle. Ale jako fakt já si pořád si prostě myslím, že ti Piráti jako udělali chybu, jo. A že takhle by to dělat neměli a jako sorry. Jo. Takže asi tak jako. Takže jestli jste příznivci Pirátů, jo, tak prosím vás nepíšte mi ty maily, že pomalu jako, že mě, OK, to nikdo nenapsal, že mě platí ODSka, abych zničil Piráty, jako jo, ale prostě něco tady v tomhle stylu. Fakt jako, nepíšte mi to, nemá to absolutně žádnou logiku a se na to nedívejte, jo, jako když si myslíte, že se na to nedívám, já se na to nedívám objektivně, protože já se na všechno dívám svým pohledem, což není objektivní, samozřejmě, jo, ale myslím si, že je to pořád o něco kritičtější, než je ten pohled někoho, kdo tu politickou stranu miluje a chce jí volit a prostě nedovede si představit nic jiného než Piráty, jo, takže lidi asi tak. A to je všechno. To je fakt všechno. Já jenom připomínám, že 28. je sraz Standa Show v Ostravě v Radegastovně od 6 hodin, respektive od 18 hodin a bude to velký lidi. Takže jestli 28. července máte čas, tak si myslím, že byste měli byste, a když jste, nemusíte být z Ostravy, klidně můžete být třeba z České Lípy, jo, ale prostě vzít rodinu, udělat si výlet do Ostravy, naplánovat si to v pátek na sraz, v sobotu se podívat na ty Stehlíkovy tam kraviny, co tam má, dokud je tam ještě má, než prostě celý ten biznis jako zkrachuje a ta industria rea půjde do sraček. Jako fakt, mrkněte se na to, pouvažujte o tom, proč si myslím, že ten sraz bude hodně dobrý. A to je všechno a čau.